Příměstskou železniční linku S41 ze středočeských Roztok do Prahy bude provozovat místo Českých drah společnost Arriva. České dráhy nám nabídly alternativní řešení, s kterým jsme nebyli spokojeni, přece máme už vyšší standardy pro cestující, než by tomu bylo třeba před 10-15 lety, proto jsme šli tou cestou notifikace a možností oslovit dopravce. Oslovili jsme několik dopravců, čtyři nám dali své nabídky. Linka S41 se díky novému provozovateli prodlouží a nebude tak končit v Libni. Tak tady byl záměr dlouhodobý hlavně města Prahy a Ropidu na to, aby tato linka zajížděla dále do Hostivaře a vytvořila takto celku atraktivní spoj. Od 9. prosince tak na tuto linku vyjedou nové nízkopodlažní vozy. Ten komfort se zvýší například tím, že tam budou klimatizované vozy, bude poskytnuta větší kapacita. Ve vlacích se budou moci cestující nově připojit také na Wi-Fi síť. A tato linka ale je zabezpečena zatím pouze na 3 roky, bohužel motorovou trakcí, protože nikdo nemá teďka jiné vlaky než motorové k dispozici, ale zároveň vlastně i hned tak podepíšeme smlouvu s dodavatelem, tak vypíšeme nové řízení výběrové. Za 3 roky, až skončí smlouva se společností Arriva, by tak na linku měly opětovně vyjet elektrické lokomotivy. Lukáš Kubát, Televize Praha.